Vítejte zpátky u Baldur's Gateu. Já si radši trošku připomenu, co jsem minule dělal. Durlak Trollbec. Tak s tím jsem asi pokecal, ten mi tady podle mě řekl nějaký hádanky, a to už si nepamatuju, jakože takový ty nesmyslný informace, jako a strach a duše, taky věci. Tadyhlenc asi mám vstup volný, ale tam jsem nebyl. Tadyhlenc to je magicky zavřený, tady jsem byl. Tady jsem byl a byla tady past, to si pamatuju, tady byla runová past, která byla odblokovaná tady nějakým odemykátkem. Tady už si nepamatuju, jestli to bylo odemčený nebo taky na ten magický zámek. Každopádně to vypadá, že já teď můžu sem. Tak teď je otázka, jestli já se rozhodnu, že půjdu takhle, a asi půjdu spodem, tak já půjdu spodem, půjdu takhle. Takže odpauzovat. Ještě se musím podívat, jak jsem na tom s nějakým healováním a kouzlama. Ten nemá healování. To znamená, že nemáme ani tu nymfu. Schválně, co tady bude. Jak jsem na tom s healing potionama? Jo, a mám dokonce ten pocit, že už se nemůžu dostat ven teďko, že jo? A jo, a tady budu chtít určitě hledat pasti. Hele, tamhle něco je. To znamená, že je pravděpodobný, že tam budou pasti. Ha. Případně takový ty neviditelný prvíti, co už tam na mě utečil. Aha. Zranilo mě to, ale je tady nějaký náhrdelník, který je magický. Takhle pryč to. Sakra. Já dobrý, to bylo celkem málo zranění. Tak. Jsou tady jednak tyhle ty šipky a potom nějaký náhrdelník. Hele, a jak tak koukám na to množství věcí, co je tohleto, to je velký štít. Takže, já už nemám kouzla. Schválně dvojitý Včko, správně, mám všecko na určení. Kve, tak půjdem dál. A řekl bych, že je celkem pravděpodobný, že se tady někde vyspím. A všechno si určím. Šmejdský šíp. Šípy a kuličky plus 2, to je dobrý. To je velký kůl. Měl být celkem v pohodě. Sakra, můj hlavní... Ups. Jsem to pauznul zrovna ve chvíli. Ups. Zrovna ve chvíli, kdy mě zabíjel. Tak, tady jsem už byl nebo ne? Tam jsem už byl. Neboli půjdem. Teďko slyšeli, to byla objednávka. Ale já to hlavně asi chci trošku dozadu přece, no. To bylo lepší. Ty poce, Imojeno, to vem tady. Dále tady. Potom pro jistotu tady. Hledej pasti. I'm gone. Haleme se. Rychlost proti a zlodějina. Takže kdo má protědu, mám dost. To si vezmeš třeba ty. To znáš, to furt neznáte. Takže šípy plus 1, ty jsou na něj, jestli někdo nosí tak kalit. Kuličky, ty jsou dobrý, kalit je skutečně nosí. Dobrý, kvé. Dungeon je fakt velký. Co tady? Tady nic není. Jde tady přejít? Jde to tady přejít? Hledám pasti pořád. Je to ten zajímavý. Ups. Velký a... Kryptoles? Ty bláho, to je rychlý. Ty blál. Je blbý, že jak nemám žádný kouzla. Léčivý. Tak nemůžu Kalída vyhýlovat.
počkat, Imo je zastavená totiž. To já to neplánu zavřít. Kali, ten mrtvej. Takže já se vyspím. It will be done. A určím si nějaký ty předměty. Takže spánek. A animace. Nechám si zase přehrát celou. Hledání pastí ukončeno. Takže velmi by mě zajímalo, co je tohle. Ztracený dár. Oblast působení poloměr, nebude to nějaký jakoby výbuch? Byl ztracen. Asi jo. A 9 nábojů. Proč ne? Pelanův štít. Obraň číslo plus 3. A nevím, jestli tohle je ještě další bonus proti střelným zbraním. Asi jo. Každopádně to dáme Kalídovi. Trmá štít plus 1. Tak, své číslo minus 5. Super. A tohle to o trošku horší. Bonus k obraně 2. A nechrání proti střelným. Tohle to bonus 2 a brání. Bude tohle maleličko lepší. A ten to unese jen tak, tak, dobrý. Takže to máme uložený. A teďko co budu chtít? Teďko já budu chtít jít tam třeba těm Kalídem. A aby nalákal jenom jednoho toho prevíta. Aby nenalákal všechny tři zároveň. Právě. Yes, it will be done. To bylo dobrý. You have need of me if none are better. Kvé. Jo, ten je prevít rychle. My blade will cut you down to size. Jenom 420, jo. Vím, že tady je drop jeden. Wow, těch tam je mnohem víc, než jsem si myslel. Hlavně zastavený, to je totální průšvy. A vypadá to, že to celkem jde. Dobrý. Tak, to všechno půjdeš pozbírat. 38. Jaj, quick loot, nějaký tam ty zbytečný prsteny. Stříbrný náhrdelník. Peter, it shall be even bloodier than you hoped. To asi nemůžu sebrat, proč? Protože... Jo, takhle, já jsem měl někoho špatně vybranýho. Ha? Kam to šla? To bylo někde na zemi? Hlavní je zase zastavené. Ten prsten. Seber, kvé. Takže máme všecko. Zraněný zase tak nejsme. Tadyhle je předmět. Tady to vypadá fakt podezřele, jak to, že tady bránili tak hrozně moc? Muko. To vypadá, že tady už to možná ani nikam nepůjde, ne? Ha. Wow, prejže, rejže. Sakra. Jo, to je takový, tak to zraňuje jenom úplně malička to. Nějaký hlňáci. To bylo výborný. Tam není nic. Ano, pojď hledat pasti dál. To je zajímavý, tohle to vypadá tak jakoby přírodně vrostlý do téhle oblasti. No, já tam prostě půjdu.
Hele, to tam to úplně nejvíc vypadá jak nějaký pasti, co? Úplně nejvíc. Můžu hledat pasti. Jo, tak možná ne, možná je to parava. Zajímavý. Ale to vypadá, že bude ještě nějaký další vles. Tam je pást, jestli není něco možný otočit. A tam jsou prostě dveře, to je úplně jasný. Hůl? Hustě, hůl, a co je tohle? Dlouhý meč, hustě. Jsem zrovna někdy včera nebo předevčírem říkal kamarádovi, jak je Baldur's Gate, jak je tahle ta Durlagova věž, což je část Enhanced Edition, celkem vybalancovaná, že tady není moc věcí, který by byl jako nějak overpowered proti zbytku Baldur's Gateu, a musím říct, že teďka už s tím nesouhlasím. Hůl útočení, je to hůl plus 3 a dává plus 9, cože? Nemůže používat mnich, jinak úplně všichni. Wow. Dlouhý meč. Cože? Strašně moc věcí. Je to tako plus 1. Ha. Plus 2 proti regenerujícím se bytostem, což jsou asi nějaký trolové. Nevím, co ještě se regeneruje. Plus 3 proti bytostem chladu. Jo, což je nějaký ten zimní vlk a tak dále. A plus 4 proti nemrtvým, což jsou různý kostlivci a tak. Zranění zase takhle stupňuje. Rychlost 4. Dobrý. To by mohlo být lepší než to, co má Kalit. Kalit má hlavně... Tak za prvé, ty si vezmi tohle a budeš úplně všemocno. Za druhý. Tohle zahoď. Ty si vezmi tohle sem. A zajímá mě, co má Kalit za... To máš obeč... Ne, to není normální. Je to plus 1 proti nemrtvým. Nebo teda je to meč plus 1 a bonus proti nemrtvým. Zatímco tohle to je plus 1 a plus 4 proti nemrtvým a ještě to má bonusy proti ostatním věcem. Neboli toto je lepší meč. Čím to způsobuje? Proč to vypadá, že to je planoucí země? Proč to vypadá, že to je ohnivý, když to tady neříká vůbec nic? O zranění ohněm, to je podle mě škoda. To ne. Kvé, to je dobrý. Ježiš, to je super ten ohnivý meč. Hledat pasti. Kvé. Ježiš, já jsem se zase lak. Aha, já se totiž možná teoreticky dostanu sem ze spodu, jakoby. Aha, fast. Pojď hledat dál. Good on you if you save the day. This way. Back home? This way. To vypadá, že nic není. A tady to jako skutečně vypadá, že... že nic není. To znamená, že by tady nemusely být ani tajné dveře. To už jsem se naučil, že tady v tom Baldur's Gateu jedničce, že i když tam je slepá chodba, že je úplně reálný, že tam bude pást. Yes, not a problem. What you want? This way. Já bych se divil, kdyby tady a tady taky nebyla pást. Hele, co je tohle? To vypadá zajímavě, co? To úplně vypadá, jako by tady zase někde byla nějaká mašina. No, to není moc velký. Zkusíme jít sem. Jakoby tam byla nějaká mašina, která by spouštěla otvírání tam těch dveří. Že jo, tady lens uvnitř. Teď mi to strašně připomíná UFO, že tam je prostě kontrolní místnost. Kontrolní místnost, tak pojďte uhnout. Musíte úplně nejvíc uhnout. Pojď sem. To bylo trošku fail. Ježiš, ten ohnivý meč je nádherný. With ease.
Hledání pastí. A? To je ale překvapení, co? A tohle vypadá, že nějaký trezor a tady jeden jsou nějaký držáky zbraně. A? Tyto dveře můžeš otevřít jedině pomocí si zvláštní ochranný kameru, fakt, že ho mám. Páto, že ho nemám. OK, tak to jsem se dozvěděl. Nemám zvláštní ochranný kámen. Takže předpokládám, že tady na tom patře se někde najde zvláštní ochranný kámen. Co je tohle? A já se tam potom vrátím a... otevřu to. Co tady? Tady to asi nějak obejdu, co? No vlastně, tady budu trošku zraněný. Tam nějaký zoufalci to obcházejí hore. Zranění, zranění, zranění. V pohodě. Tak půjdem se. Co ty, tady už jsme to brali, že jo? Je to zajímavý tedy, jako by byl konec? Jak se můžu dostat sem? To vypadá, že tady asi taky budou tajné dveře. Jo, tady dokonce vypadá, že tady je... jo, už jsou tady dveře. Aha. V pohodě. Kryptoles? Jak se to dřív jmenovalo? Dřív se to jmenovalo nějak jinak. Dřív se to jmenovalo... Plá, zase tohle, to tež. Aha. Mají dokonce naprogramovanou umělou inteligenci. Zajímavý. Pohledat pasti. Zajímavý. Kam zmizel? Vypadá to, že se... V pohodě. A tady to vypadá, že je všecko. Takže je pravděpodobný, že tady někde by mohl být klíč tam. Tady jsou nějaký vajíčka. To se mi líbí na Skyrimu, že když to vypadá jak vajíčka, že tam jsou fakt vajíčka. Nějaký lektvary. Zatímco tady zabijete psa a z něj vypadne náhrdel. Ha, ale tam je ještě nějaký drahokam. Takže tohle tobě, to si vezmi klidně ty. To dej třeba hlavní, jo. Aha, drahokam už má totiž... ona. Dobrý. Neboli víme, že tady je nějaká oblast, kam se nemůžu dostat. A nepamatuju si úplně přesně, jestli jsem se sem mohl dostat, nebo ne. A, to vypadá, že to je všecko. Mistrovský zlodějny. Ale tady to vypadá, že je zase takovýto... takovýto zraňující jezírko. Nenašla žádný vchod. Schválně půjdeme dál. A... mrchožrout se to tě dřív jmenoval. To je dobrý. Ale tady jsem ještě nebyl. Aha, co to je za dveře? Kam vedou? Někam. Možná proto se to jmenuje Kryptoles, že tohle celý je krypta. Dobrý. Právě. Cože to je? Ghoul, jo. Ghoul bych očekával, že je nemrtvý. Takže tohle to jsem nevzal. Jsou nějaký pasti tady. Páte, že nejsou.
zase nějaký healování, to je dobře. Healování celkem využívám. Tu máš ty. Ty protijedy na ně kašlu celkem. Yes, it will be done. This way. Jo, tady on byl zase tajný vchod, to je úplně vidět. Nějaký ty průbojné šipky. Tak, teď ale musím ustoupit asi trošičku dál a hledat pasti. Tady to vypadá, že téměř jistě tady budou zase tajné dveře. Ha? Nebo ne? Já bych řekl, jo. To musí být, ne? Je to pauzové. Wow. Mají celkem velký damage output tyhle ty věci. Nebo tak aspoň vypadá. Hlavně to zastavování je nepříjemný, už mám tři postavy zastavený. Hele, získal jsem kouzlo. Kdo má play svitek? Teda, kdo má play batoh? To nechci, to tobě. To taky nevím, proč nosíš ty. No dobře. Tak teda nevadí. Co Imoena? Imoena jak je zastavena. Budem odvážný a Nira se půjde podívat sem. Nějaký předměty, ale už slyším, že se mi někdo odblokoval. Všichni odblokovaný. Kvéčknout, tak předmět, inventář. Takže zrychlení, lektvary, healování, určený šipky Kalidovi. Jak to? Šipy plus jedna. Co ty knihy, já na ně fakt kašlu. Že jo? Doufám, že to nebude průšvih. Strážní kameny radši vyhazovat nebudu. Tady jsou ještě nějaký knihy. Doufám, že to nebude průšvih. Pro jistotu si to v tuhle chvíli uložím napevno. Uložit hru. Ulož jako knihy. Ale já předpokládám, že by to neměl být průšvih. Tak, to dáme tobě, to si vezmi do baťohu. Tohle takhle, nějaký určený věci. Co ty šipky? Teda dáme Kalidovi. Šípy ohně dobrý. To si vezmi takhle. Kalidovi jsem říkal. Šípy ohně si vybav. Kamen dej Čahejře. Dobrý. Tak, teďka se teda půjdu podívat takhle dolů. No, teďka je něco tady a tady. To vypadá nějaký lektvar ledovýho dechu a hůlka. Tady to vypadá, že asi všecko. Aha, to je zajímavý, takže prakticky celou spodní oblast pokrývá tohleto něco jako bludiště. Takže teďka musím zase zpátky. Vypadá to, že tam mají nějaký záchranný hody. Mně se zdá, že to nezranilo všecky. Každopádně. Asi bude potřeba vyhýlovat Imoenu. Vyhýlovat Kalida. Vyhýlovat Imoenu ještě jednou. A vyhýlovat Kalida ještě jednou. Jo.
přijdem sem, budem hledat pasti. Jsem zvědavej, tady jsem... Podle mě už prošel všecko. Potřebujem nějaký ten ochranný kámen, co? Aha. Hopla. Dobrý, jo. Tohle by Imona nemusela přežít. Ježíš, manko, ty jsou tak neschopný. Takže Jairo, znovu vyhýluj Imoenu. Tady jsou nějaký místa s dropama. A bude to brát Nira, tam má dost místa v inventáři. Tady něco, doufám, že tady nebude pást. Zatím tady nikde nebyli, tak já předpokládám, že ani tady nebude. Další lektvary síly. Co jsme to získali? Získali jsme lektvar síly. To je tohle. A lektvar nějakého toho ledového dechu. Tady mám ty strážný kameny. Tady něco je. Ale už jsme odblokovaný, tak půjdem tady dolů. Ale tady to zase vypadá, že to bude trošku jedovat. Hůlka povolání příšer. Všecky tyhle ty věci dáme Jahejře. Ty kouzelné hůlky, to nemáme šanci znát, ne? Kvé. Schválně bych tam poslal třeba hlavního. Poslal jsem tam hlavního, protože jsem si říkal, že má největší odolnost. Sakra, to je špatný. Pane bože, holky, vy s tom nestůjte. Tak tohle to jsem zahrál dost špatně. No jasně, tady to otevřu a tady budou další gůlové, téměř jistě. Ale teďka už to vypadá na... zralý na to, abych vyvolal nymfu, která mě vyléčí. Teď se... 1800 peněz. To není špatný. Ty sešly hromadný léčení. Hromadný léčení bylo úspěšný. Wow. Grael. Tak vy jste se dali na toto prokleté místo? Vydali na toto prokleté místo? Jste bláhoví a navíc i ztracení. Vítejte v ztracení. Zůstanete tu? Ne, že ne. Strážím tady Durlagovu polorozpadlou mrtvolu. Protože nic jiného se dělat tady nedá. To vám moc na mě nemá vliv, ano, kdo pak vlastně jsi? Budu tvá poslední, co si za zrůdu mluv, ubohé stvoření. To vám moc na mě nemá vliv, třeba to. A vaše dobrota na mě také ne, na žádného mého druhu. Já nevím, jestli na mě mluví nějaký ghoul, anebo... asi jo. Vše, co zde vidíte, je za hranicemi lidského chápání. Jsem Grael a stejně jako ty jsem byl kdysi smrtelný. Bojoval jsem se zlem, které se odvážilo toulat světem a tohle je má odměna. Poznal jsem upřený pohled nikoho menšího než Tanarry. Tanarry mi něco říká, kurník Tanarry. A podlehl jsem. Dejte si dobrý pozor na smrtelný pohled pekelných stvůr. Aha, Tanarry je podle všeho nižší pekelný démon, nebo jak se to jmenuje. Díky za varování, určitě to nezapomenu. Pokračuj v tom, co jsi dělal, než jsem tě vyrošil už půl. To ne. To mě velmi mrzí, děkuji za tvou starost, ale nepotřebuji. Tak vzhledem k tomu, že tady na mě někdo útočí, tak asi to, z toho se už nepoje dostat, typu. Beru v potaz, abych zmenšil tvé trápení, nemůžu se moc zdržovat, ale snad bych ti mohl pomoci. Zkusíme to! To zní celkem questovitě. Tvé varování nepotřebné, vím, jak si poradit. Jako s tebou, tvé trápení musí skončit svůj život. Tanarry, stvůra pekel Ávida.
je tu něco? Nemůžeš udělat nic. Nemůžeš udělat nic kromě toho, že si z tohoto místa odneseš mé jméno. Můžu si odnést vzpomínku na souboj a mé jméno? A já budu osvobozen od Durlagova stínu a tohoto ztraceného démona. Bojuj, abys mohl říct, že tato bitva byla zuřivá. Odneseš si odtud vzpomínku. No, udělal jsem špatně, že jsem to, ty dveře otevřel dřív, než byl Dorn odkamenělý. Tak, kdo je kdo? Toto je Grael a velký ghoul. Takže, budu na ně útočit. A chtělo by to na ně poslat, co je tohleto? Co, vyvolání příšer? Vyvolat příšery sem. Stand ready. Proč mám ještě nějaký další hůlky? Tady mám hůlky. Jste hůlka strachu? Já mám takový pocit, že strach na nemrtvý nebude fungovat, co? Že si to myslím správně. Schválně, ohnivější, třeba na něj. Pojď se. Říkám tě, pojď se. Pojďte na něj. Tak. Co tam dále mám? Ty děláš správně, ty uděláš kyselinovější třeba na něj. Velký ghoul, ne, tak půjdeš třeba na něj ohnivější. Wow, tyjo, hlavně hodně, aha, on je hodně zraněný, protože se nemůže hýbat. To je on. A tohle to je Gruul, sotva, nebo nějak tak se jmenuje, jak se jmenuje? Grael. You rang? Já mám 3 kyselinové šípy? Co věci? Co to? Drž osobu. Záchrana proti smrti. Nýra způsobuje 3 zranění jenom? Tak to na něj kyselina moc nefunguje. Sotva zraněn. Tak zkusíme ohnivější. A vy všichni ostatní. Jste na něj. A jemu jen způsobila 5 damageů ohnivým šípem, hodně dobrý. Vážně zraněn. Byl bych fakt rád, kdyby můj hlavní neumřel. Téměř mrtev. Co ty ještě umíš dělat? To je mi jedno. Ah, 5000 zkušeností Dorn level up. Někdo kouzlí, což bude asi ta nymfa, tak to nebudeme přerušovat. Ty seš nezraněn, ty seš sotva zraněn. Sakra, Dorn je taky už trepnutý. Sakra, už jsou všichni zatvrdlí. Fakt všichni, kromě těch dvou střelců vzadu. Ty seš jak moc zraněné. Sotva zraněn. Tak zkusíme ty svinovější. Hej, to je vtipný, jak máš špatnou umělou inteligenci, tak se snaží na ty, yep, na ty střelce útočit. To je hodně vtipný. Tak i moje napocem, hledej pasti. Můžeš sem? Jo, můžeš dokonce. Jo, to, tak to bylo navíc štěstí kvůli tomu. Vím, že to je nějaký předmět. To bylo navíc štěstí kvůli tomu, že ten červ měl moc velký průměr, takže nemohl projít. Tak, hledej pasti. Oni se mezi tím všichni odblokujou. Tak, dobrý, tady je to vyřešený. Tady by něco mohlo být a potom tady hlavně tenhle ten drop bude zajímavý. A nějaký chrániče. O, to je ten strážný kámen. Ale to vypadá, že... Že vypadlo z někoho jiného, ne? No, tak asi ne. No a předpokládám, že tenhle ten strážný kámen... Čeká, by mohla znát. Obraně číslo 8, to už nechci dávno. Je možný, že tenhle ten... Nebo je, řekl bych, pravděpodobný, že tenhle ten strážný kámen je to, co odmyká tohleto. Takže, Dorn level up. Level up, co tam je? Nějaký záchranný zhody, hody, lepší trefa, přidané životy, dobře. Kve. Byl jsem tady? Čekat. Jo, tam byla
ta hromada drahokamů. Ha. A mě byťko zajímalo, jestli něco tady za tě, je tam něco. Tak pojď. Hůlka, což je super věc, tak. A mě jde o to. Jseš tady, jo. Já věřím, že sem se bude dostat takhle ze zhora, že tady není taková tato zeď, ten průchod, jo, nebo že by? Dám tomu pár životů zkoušku, ale řekl bych, že ne. Ale nějaký prsten ještě tady leží. Ha. A je to, neboli tady jsem prošel, tady jsem podle všecko vzal, takže zatím jsem nebral věci tady. A potom taky, no a prostě půjdu sem teďko. Jo, to je zajímavý, vidíte to? Tadyhle to teďko ten obrázek dělá jako, že jsou ty dveře otevřený. Hleďte se, já to nebudu moc vymýšlet, já tam prostě půjdu. Odpauzovat a jdeme tam. Vidíte to? Třeba Kalida to tady vůbec nezranilo, když procházel. Nýráky vypadá... Že to teďko zranilo poprvé. Hele, nějaký kouzla. No kde, jak to, že jsem si to nevšiml? Tady hromada předmětů. Tohle to je zajímavý, že jo? Tohle to vypadá jako zase Dragon Ageovsky, jako u Dragon Ageovských trpaslíků. Ježiš, kudy to jdete? Tady je to zraní znovu. Doufám, že tady už jsem všechny pasti odstranil, radši kve. No, preventivně se pak začnu healovat. A nebo ne. Nebo takhle. Prvé kve. Ha, ho, nějaký trůn, to vypadá jak trůn. Hledat pasti. Předmět, předmět, teda... Ne předmět, ale něco ovladatelný. A na tohle to se dá kásnout, to znamená, že si na to nejspíš sednu. A tak tady to vypadá, že nejsou pastě. Zamčeno, odemčo. 72, to je taková nuda. Wow, 13 950? Tyjo, tak tohle to už musí být Durlagova normálně trůní síň nějaká. 13 950, já mám 93 000 peněz? Tady je obyčejný meč, to je dobrý vtip. Takže prosím všecko určit, to nosí tady nějaký amatér, to dáme tobě, taky amatérovi. Taky amatérovi, by mohlo stačit. Takže prosím sbírej dál. Takovej poklad, snad to je snad od každého kamene jeden, ne? To bude něco takového vtipného. Jo, to fakt tak. Jo, kamen da rybáků. Jak to, že tady se tomu říká kamen kejklířů? Vypadá to, že nějak přejmenovali věci. Tohle to fakt vypadá, že jeden kamen od každého. No. Jo, a teďko teda asi kastneme na tohle. Kve. To je zajímavý. Ještě jsem nebyl tady, řekl bych, že tady mám ještě průchod volný. Tady podle mě to mám zablokovaný a tady jsem ještě taky nebyl. Tam by se to teoreticky mohlo odemknout po té, co tady něco udělám. Případně ještě tady můžu získat nějaký další kámen. A tak. Tak schválně. Ha! Co je tohle? Kamenný golem zase. Já už si zase nepamatuju. Jo, jasně, tady byly nějaký hádanky, co? Takže Q. Třeba ty. Ježišmarja. Zde to vše skončilo. Tady jsem stál a strážil jejich hlavy. Má rodina, můj kmen a jejich nepravé tváře. Odhodili svou přetvářku a pozdvihli proti mě zbraně. Bojoval jsem se všemi, zabíjel jsem měňavce, kteří jim ukradli podobu. Proklínal jsem je za to, že ničili můj sen, ale oni nebyli pravé zlo. Pravé zlo nemohlo zachránit mé lidi před tím klamem. Nemohlo zachránit...
Pravé zlo, které se schovalo před životem v té podobě této tragédie. Pravé zlo si zaslouží vinu. Zde to vše skončilo. Odpověz ty, kdo jest vinen. Ježíš, už zase řemeslníci a tak dále. Jako na nějaký doppelganger to vypadalo. Ještě jsem se nerozhodl. Vynapadá Ježišmarja. Takže zase vetřelci, řemeslníci, všichni řemeslníci, tví lidé, vetřelci, všichni vetřelci, tví lidi, řemeslníci, tví oči, tví, ach jo. To já to nemám rád, tohle je strašně moc textu. Zde to vše skončilo, tady jsem stál a srážel jejich hlavy. Má rodina, můj kmen a jejich nepravé tváře, to mohli ty doppelgangeri, odhodili svou přetvářku a pozdvihli prtně zbraně. Aby doppelgangeri se neprti němu tohleto. Doppelgangeri přestali se vydávat za jeho rodinu a zaútočili proti němu. Bojoval jsem se všemi, zabíl měňavce, kteří jim ukradli podobu, ano. Proklínal jsem je za to, že zničil můj sen, ale oni nebyli pravé zlo. Pravé zlo nemohlo zachránit mé lidi před tím klamem. Pravé zlo se schovalo před životem v podobě této tragédie. Pravé zlo si zaslouží vinu. Zde to vše skončilo. Odpověz, kdo je vinen. Ta druhá část tam mi připadala, jako by mluvil sám o sobě. Takže třeba tady vina padá na vetřelce za to, že masakrovali tvůj lid, měli by být viněni za bezmocnost, kterou cítili. Byli také pravý důvod toho, proč si na řemeslníky, takže nejsou přímo vinu. To je nějaký divný. Tví lidé se musí podělit za vinu, že za svou neschopnost bojovat a řemeslníci se musí podělit o vinu. To je divný zase. Tví lidé jsou bez viny, protože vetřelci byli nezastavitelní. Vetřelci jsou bez viny, protože bojovali o přežití. Řemeslníci je pouze svou práci a ty si nemohl přijat útok, takže jsi také bez viny. Není vina nikdo, to ne. Vina by mohla být na vetřelcech, ale ti zaútočili, protože proto měli dobrý důvod. Mohla být vina, cože? Mohla by být na tvých lidech, ale ti byli pod ochranou tvé odvahy. Řemeslníci udělali pouze svou práci tak, jak jim bylo nařízeno. V tvých očích si vinen ty, jenž je vinen za vše, co se stalo. Tohle to se mi zatím líbí, aspoň tou poslední částí. Řemeslníci, jaký řemeslníci furt? Řemeslníci ti dodali odvahu a pozbuzovali tě, takže ty jsi bez viny. Ty lidé chtějí příliš mnoho, takže ty jsi bez viny. To ne. Vina padá na vetřelce, kteří zaútočí bez jakého na ty lidi, kteří se nedokázali bránit. Padá na řemeslníky, kteří vybrali ďábelské místo a na tebe, který jsem to přikázal. Pravé zlo nemohlo zachránit mé lidi před tím klamem. Pravé zlo se schovalo před životem v podobě této tragédie. Já si myslím, že on, kde to bylo? V tvých očích si to ty, tak dejme tomu. Pochopil jsi. Jak je to možné, že jsem to zase dal správně? To vůbec nechápu. Yes. No a co teďko? Ha! Zase mě to teleportoval někam pryč. Ha! Neboli tady odsud jsem se teleportoval někam, tady odsud jsem se teleportoval někam a ptal jsem se tam už dvou lidí, takže je trošku pravděpodobný, že buď tady, nebo tady bude, že tady, tohle to vypadá na velkou oblast, bude ještě něco. A to mi podle mě odemkne poslední část, která je tady. Neboli já se odsud chci teďko asi tudy dostat takhle. Já mám ještě, že jsem to tady neprošel až do konce, co? Jsem amatér. No já musím spodem. It will be done. Musím kontrolovat, aby se nikdo nerozhodl, že to projde druhou stranu. Případně, aby se tady nezranili. No, samozřejmě se zranili. Když to jsou Tataři. Tak, tady už nic není, tady jsem byl a tady není nic zlýho dobrý. Takže přijdou sem a bude hotovo. Potom budu moct jít jednak doleva a jednak nahoru. Já půjdu nejdřív doleva, protože tady jsem viděl něco malého. A tady nahoru by to teoreticky mohlo vést do něčeho velkého, ale já předpokládám, že tady ta horní část bude spíš přístupná tady odsud. Ale, kouzlo. Dobrý.
Takže Q. Ty ne, ty, pojď sem. Q. Pojď hledat. Pasti. Právě. Dobry. Předpokládám, že tam bude znovu takovýto kombo přesně. Ghoul, ghoul. Myslím si, že tři ghoulové a jeden ten... A jeden ten mrchožrout. OK, 1000 zkušeností, to bylo jednoduchý. Ha, to je všecko. Takže tady skutečně nebylo nic. A tady nahoře. Tady jsem to ještě dokonce ani nevybral, co? Yep, I'm gone. Obyčejná dýka. Yeah, not a problem. A tady je tajný vchod, tajný dveře. To je úplně, to jde vidět prostě. Najednou to je úplně kolmní proti vám. Tak já se zase musím od té uložit. Ha, překvapení, co? Jen pojď, jen pojď. Jen pojď. My blade will cut you down to size. Další. To byl ghast, to nebyl velký ghoul. Dobry. Kve, kve. Wow! Dobře, Mikruje. I care not this way. A to je asi všecko. Zraňující šipky 80 goldu. Takže já bych řekl, že tuhle tu část mám teď celou odkrytou. Takže podle mě, pokud se náhodou vstupem sem neodkrylo tohle, tak teď jediná možnost, kam můžu vstoupit, je tady. Teoreticky možná tady. Takže jdu sem teď. Chtěl by to nějaký quick travel, co? Tak aspoň budeme sledovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jsme všichni. To je dobrý. Tak. Tohle bylo hodně zajímavý, že tam byl... Mimochodem ten kámen Dareba... Ježíš Maria. Ten kámen Darebáku má cenu podle mě třeba 3000, něco takového. Můžu si teoreticky promluvit s Durlagem, co? Kve? Objevil si místnost, jenž určuje směr, ale ještě není vyhráno. Čestání přímo čara. Durlagu ještě nejsou vyjasněny cesty, děč potřebuje. To znamená nejspíš to, že jsem zatím zjistil tohle a tohle. Ale ještě ne tohle a tohle. Kve. You're this way. A já, hledat pasti. It will be what done. You want? This way. A ještě tady bude past úplně jasný. Yes, it will tady be zase done. Za rohem. I've done had enough of this. I stand ready, not a problem. I can't. I've done had enough of this. Já se bojím. Not a problem. I'm gone. Ještě to vypadá velký. Yes, not a problem. Hele, tady dance. A? Aha. Co to je? Etherka. To jsou takový ty amatéři, který dělají jet. This will not be a quick death. Ale pavouk nějaký, asi mečový nebo jaký? Mečový pavouk. To je tuším ten nejmocnější z nich. 2000 zkušeností. Tak, stříbrnej prsten na ten kašu. Pojď hledat pasti, protože tady jich bude podle mě všude plno. A ten se teleportující pavouk, to je v pohodě. Jmenu, si... Aha, to bylo hodně jednoduchý. Wow, vidíte ten jet? Jak to děláme? Ty máš kouzlo proti jet, že? Nature servant awaits.
Ty bláho, to bylo hodně těsný. Hm, tak mizící pavouk je velmi silný. Co se jeho... Ne. You're a queer fellow. Ty jsi měla kásnu. Yes, oh, omnipresent authority figure. Rychle užení úspěšné. Tak, jdeme hledat dál. Co to je? Zase mečový pavouk. A dobře. To je hodně si vybírají imunu za cíl, co? Hele, dřevěná stavba se rozléhá nad hlubokou dírou, cože neodhadneš hloubku, ale když si hodil dolů kamínek, vůbec si nezaslechl, že by dopadl na dno. To je to bude... Já se fakt bojím, kolik podzemí tohle bude mít. Wow, kolik spodních pater tohle bude mít. Wow! Ježiš, jak to je dobrý problém, jak to pořád mizí. Takže... Jeden antidot dát Imoeně. Ty to vypiješ. Dělejte. Imoeno, ty začneš drhat. Všichni ne. Tak, přepni si zbraň. Dobrý. Ethercup má spánek. Batoh je plný, jo. Co věci? Yes, with ease. Co tady ještě máme? Tohle, tohle. Hele, to si dokonce můžu nechat. Kuličky plus jedna si taky můžu nechat. To by šlo, budeš utočit ale kulička plus dvě. Řekl bych, že budu jeden z lidí, který má jedno z největších APM v Baldur's Gate. A co je tohleto? Tady jsem se jako nemohl dostat? Aha. Aha. Možná, že jsem se sem mohl dostat, jenom jsem to nevyužil. Nebo tohle vyjde... Kamenný golem. A tam byla se nějaká otázka asi. Vypadá, že je všecko. Všecko kroje kamennýho golema. Jo takhle, já tuším, že by to mohlo být tak, že řeknu kamennému golemovi, který bude mít nekonečnou sílu, začni rumplovat tímhle s tím a vytáhni něco nahoru, protože to vypadá, že teďko je to jakoby buben kladky, nebo jak se tomu říká, buben jeřábu, který je teď maximálně napnutý, neboli vede až úplně na zem. Kamenný golem, jak to vypadá? Vypadá to, jako by to byl trpaslík, který má meč a má helmu s takovou tu skřídlama. Tak pojďme si pokecat. Mám pro tebe otázku. Projít si jen příslušník klanu. Věv své znalosti historie. Ježišmarja. Odpověz správně a cesta je volná. Odpověz špatně a poznáš lítost. Nebudeš mít druhou šanci. Chceš nyní odpovědět? Ježišmarja. Na to by se mi hodily ty knihy. Já si přesně pamatuju, že tam... snad později. Že tam byla nějaká kniha. To nechci, ne, to taky nechci. Kde jsem je vyhodil? Tady? Čiš, daleko, daleko. Ach jo, tak kde je nejrychlejší? Yes? No tak si tam pojď pro tu knihu. Já vím, že to byla přes, když tam přesně byla nějaká kniha, něco jako... nějakého černého mága, nebo něco takového kniha. Tak je mi jasný, že to tam bude. Takže si to budu muset přečíst. Předpokládám, že poté, co mu správně odpovím na tu otázku, tak vidíte, že tady zase není jako kam by to... Ano, vlastně je, možná, že potom tady ještě něco může být. No, dobře. Takže skutečně mě to možná někam pustí, tam bude asi zase takový ten teleport na...
na třetí z těch čtyř otázek v takové ty divné místnosti a potom se ještě nějakým způsobem asi budu moct dostat sem. Takže hlavní, kde seš? Tak, a potřebuji správnou knihu. Ne. Příběh A, tak to je jedna z těch knih. A příběh nějakého sester světla, to je všecko. Myslím si, že všechny ostatní knihy už jsou jenom tyhle ty zaprášený. Boli M-ko a pojď sem zpátky. Not a problem. No, potom si to budu muset přečíst. Škoda, že teďko to nemůžu číst během toho, kdy on jde. To je pauznutý. Všude kromě mapy a tohletoho globálního pohledu je to pauznutý. Se začnem vylečet dopředu. Jak to, že tady nemáš užitej slot? To je škoda, ne? Ale ten už je blízko. Not a problem. Já to udělám tak. Já to udělám tak, že teďko díl ukončím a v příštím díle bude otázka.